Rád by jsem se představil, jsem ten týpe, který začal stavit svoje představy, které neodpovídali těm starým nezdravým návykům, které dávno přestali plnit svoji funkci už na konci minulého století. Jsem totiž spojený s porevolučním pojetím světa, ve kterém jsem se naučil otovit, pochopit svobodu, která je součástí mého příchodu. Jsem člověk, který od jak živa miloval hudbu a tanec a ve škole byl známý díky tomu, že neustále maloval grafity a sluchátka na uších měl, kdykoliv se cítil, že vážně už nemá zájem učit se ty jejich osnovy, aby jsem postoupil v pyramidě vzdělávacího systému pro otroky, abych pochopil, že ve společnosti jsem bez papíru, zcela k ničemu a úplně bez hodnoty. Do toho jsem vážně já nikdy nezapadal, i přesto prošel jsem si střední školou s maturitou, kterou jsem stejně nikomu nikdy neukázal. A jako vzdělaný člověk jsem v tom systému často tápal, i přes vidinu svých snů se naopak často vzdával. A nevěřil jsem si, ale teď už vím proč, tuším, byl jsem zaslepenou, neprobuzenou duší. Trvalo dlouho, než mi došlo, že si non-stop vytvářím myšlenkama realitu skrze kosmos. A rovnou jsem se rozhodl, že můj postoj je rozvoj a mý heslo je obstoj, a proto žádný prostoj. Začalo to celý náhle probuzením ze snu, kde se žije ve lži a já jsem se cítil nesvůj, že stále naplňuju cizí sen a nesvůj. A tak jsem řekl dost, tak dost, žádný hej stůj. A tak vám můžu dát pis na celý životopis. Teď je můj čas, moje šance, není za co prosit. Unikám se z páru Matrixů a dalších nesmyslů, a to jsem teprv na začátku. Album začíná. Asi tak.